Tvoje žena říkala, že se ve mně nevyzná. Že jsem zavřená kniha. Celou dobu jí to vadilo. Byla krásná. Tak já ji miloval. Jen jsem to neuměl dát najevo. Já ji zabil. Nestiskl jsem spoušť. Ale odehnul jsem ji. Proto umřela kvůli mně. Kvůli tomu, jaký jsem. To neznamená, že jsi vrah. Špatný manžel možná. Klidně si sypej popel na hlavu, ale ty jsi nestřílel. Ne, Jane. Někdo jiný. Ale já skončil tady. Smůla, myslím. Jo. Lítá ve vzduchu. A na někom se musí usadit. Vyšlo to na mě, to je všechno. Vlezl jsem do cesty tornádu. Jen jsem nečekal, že ta bouře bude trvat tak dlouho. Dostaneš se odtud někdy. Jo. Jo. Až budu mít dlouhý bílý fousy a v bedně mi bude harašit, tak mě snad pustěj. Víš, kam bych jel? Zihuatanejo. Zid co? Zihuatanejo. To je v Mexiku. Takový místečko u Tichého oceánu. Víš, co říkají o Tichém oceánu Mexičani? Ne. Že prý nemá paměť. Tam chci prožít zbytek života. V teplých krajích bez paměti. Otevřít si malý hotýlek. Přímou pláži. Koupit levnou starší loď. Opravit si ji. Aby byla jako nová a brát hosty na ryby. Zihuatanejo. Tam by se mi hodil chlápek, co všechno sežene. Venku bych to asi neuměl, Andy. Většinu života žiju tady. Už jsem institucionalizovaný, jako byl Brooks. No, to se ale podceňuješ. Myslím, že ne. Myslím, že tady jsem ten, co ti všechno sežene. Ale venku ti stačí zlatý stránky. Sakra, nevěděl bych, jak začít. Tichý oceán. Pitomost. Něco tak velkého mě k smrti děsí. Mně ne. Nezastřelil jsem svou ženu ani milenci. A za všechny chyby, co jsem udělal, jsem zaplatil. Ten hotýlek a loď. Myslím, že nechci tak moc. Neměl by ses takhle mučit, Andy. Tohle je hnusnej sen. Mexiko je zatraceně daleko a ty seš tady, tak to je. Jo, jasně, tak to je. Mexiko je tam dole a já tady. Mám tedy jenom dvě možnosti. Myslet na život nebo umírání. Andy.